Vítám vás, vážení váci, u nového videa ze hry Trinity War 2 a dneska se projedeme z lokomotivu řady 143 na trase Dresden-Grossenheim. Jdeme na to! A nevím, jak to dopadne, když dostanete rýmu, nebo akorát, když se chcete vysmrkat v momentě, kdy chcete říct na zemi. Ach jo. Tak, dneska vyjíždíme zase z Drážďan, ovšem na jiný směr. Dneska nejdeme do Taradu, ale do Grossenhainu, což je na trase Drážďany. Huskvarda, tady. Hojersvarda. Tam jedeme. Vlastně... Tenhle směr se jezdí dva vlaky, nebo tři, vlastně výsledku, co se tam jezdíme. Tak, jedem. A myslím, že tam bude 40, nebo co by tam bylo. Já tam mám teď 40, tak to jo. Tak, dobrý. A vozí se tam tři vlaky. Osobáky, který jezdí vlastně a tady z Kozvigu a právě do Grossenhainu a pak dál. Rychlíky, které jezdí do Cottbusu, ty jezdí většinou ve složení BR-ek, těch jednotek elektrických, a potom se tam vozí tohleto. Se 143 tam děláte za den asi 3 obraty, 2 nebo 3. Stejně jako jezdíte 2x, 3x do Leipzigu. Neboli tady do týdy jesy, tam jedete 2x až 3x. My už máme trošku tmu, protože máme nastavený prosinec. Čau nahoře, takže si rovnou zopravím podsvícení palubovky. Je to taková, řekl bych, klidná, uklidňující jízda. A neboli není to žádný, že nikde ženete jako posedlí. Není to, že nikde jako nestíháte a budete o nějaký jízdní řády, jízdní doby. Prostě si tady v klidu jedete. To je super, že ten fluvní tady už se nefunguje, že tady vidíte kulový. Je to tady takový docela příjemný, taková příjemná projížka, až to tak řeknu. Není na tom nic strašného. To, co mě tady štve, jsou prostě to, že jezdíme s těma dvěma vozama jenom, ale tak... Co se dá dělat, no. Ale jinak jako je to fakt takový s tím fajn. A já si tady jako na to nestěžuju, že se to tady občas takhle veme s tou soupravou přímě. S těma jednotkama, s těma 4-4-2 to není tak jako, to není strašný, mě to s těma nevadí, ale tak změna je změna. Tak na rozdíl od té BR-112, se kterou jsme jeli třeba vlastně z toho Hamburku do Barktajdu, tady je to klasicky, dá se říci, něco jako naše BSEčko, jo, jako naše klasický brzdy. My máme fakt vypadný název, no to je jedno. No, seká se to trošku víc, ale to prostě tady ta mapa je fakt hodně náročná, díky všem těm velikostem. Tak. Občas to brždění s ním trošku těžší. S tím tady nechápu ty pozice. Máte jedna, potom off, kde to je prostě jako typuju držení tlaku a odbržďování, ale prostě to musíte jako, když brzdíte, tak se vám teda do jednička a potom musíte strašně dlouho to jako promáčknout, aby se vám to dalo do správné polohy a začalo to brzdit víc. Tak, brzdíme to, když stojíme, pojď mám uch na tom, a teď to se super, a to samozřejmě přibrzdí trošku. Ty náklady jsou tady takový prostě zpestření. Přímě, teď jsem jezdil ještě další DLCčko, a to je z Mnichov-Augsburg. A to mi přijde, že o ty náklady prostě přišlo. Že kdyby tam ty náklady byly, tak by to nebylo úplně špatný. Já říkám, nedodržuju tady půl minuty, v reálu se půl minuty taky nedodržuju, zvlášť nějaký 4 sekundy, jo. Takže to, tak, 80. jedeme až tam, zbytečný tady je na F1. Potom projedeme ten oblouček a vlastně stejně jako jsme jeli s tím ICčkem, tak se projedeme a 160 až do toho Kozvigu, takže potom je to hodně podobné jako s tím ICčkem. A
dá se říci, že tady rozdíl není skoro žádný. Rozdíl je vlastně ten, že CCčko se před Kosvigem odbočilo na tu vedlejší trať, tímhle tím pojedeme pořád rovně. To je jediný rozdíl. Jiný není. Tady to, že svítím dálkovýma, tak to moc nesvítí. Jinak jako já dneska večer mluvím už asi od 8 v kuse, jo, takže a jsou 3 ráno, asi 2. A buď jsme něco teď dělali, dělali jsme v GTAčku jeden heist s kamarádama a teď natáčím. A opravdu už jsem o tenhle trošku přišel. O, tady ty vlaky, když tam jezdíte, mají jednu výhodu, věřej docela velkou. Že ačkoliv prostě nemám rád to, že někam přijedu a nezůstává mi ta souprava, že ji prostě jako odevzdávám. Tak tady na to prostě nikdo jako by myslel a řekl si, hele, tak dobře, když už tam člověk dojede, tak má, aby aspoň měl s čím jet na zpátek. Tak se to prostě skutečně udělalo, a když je to taková trošku kravinka, tak tam přijedete a prostě vám jede ta jednotka nějaká zpátky. Jinak máme RE15, Leipzig je RE18, nevím, jsem tady hned, RE50? Když bychom tam měli RE18, tak ještě možná RE18 je ta kotbuska. To, co nám tady jede, je zase vlak z Flughafenu. Ten nadjezdí furt. A to jako i tak je na prd, jo. To přímý jede, to je jako vlak, ten si říkám, to už nám se nemuseli dávat, jo. To má 8 minut. Jedete vlastně pouze odsuď. Z toho Neustadtu na Hlavák. A to je všechno. Tak je můžete jezdit furt sem a tam. Buď už ten Flughafen měli aspoň udělat. Aby to bylo něco zajímavější, anebo se na to měli úplně vykašlat. Jo. Jinak samozřejmě my, ačkoliv říkám, tady máme 160, tak samozřejmě 160 tady nemáme. Důvodem je to, že tohle má maximálku 120, jo, takže 160 samozřejmě nepojedeme. Tak, máme tam 120, ať to jede trošku. Jak máme vlastně tady tak vždycky takový moment, kdy se jakoby nechci říct přihlašujeme, ale prostě přes tady projedeme a tím se nám povolí cesta až sem dále. No, takže teď jedeme to, já se zatáhnu ty okna, tam to tady nekřičí zbytečně. Takže teď je z toho vlastně aktuálně skutečně cesta a kdy vyloženě jedeme těch 120 až do toho Kosvigu, nic extra neřešíme a prostě se jede. Upřímně to je na té situaci docela dobrý, že prostě neřešíte nějaký start to, jestli to jede, jak to jede a podobně, prostě jedete, no. No a upřímně tady ten rychlík je fakt jako dobrá věc. Když to vezmu, fakt tady na té trati máte vlastně ty ICčka, to je pohoda. Máte tady náklady, to je taky celkem pohoda. No a potom, když to jsme ty normální rychlíky, tak ty jed s těma jednotkama je to vyložená takový klidánek, jo, prostě nic neřešíte. Ale ty osobáky tady, co jezdíte, tak to je jako, objedete si to jednou, objedete si to dvakrát, už to máte plný kecky, jo. Prostě jezdit v osobách furt okola do Pirny a teda z Hlavák do Nýšta, to vás jako omrzí velmi rychle. A jezdit v osobách tam do toho Main Trebešňal, tak to je doopravdy jako chuťovka, jo. Protože ta cesta je tam jako fajn, ale tady zastavujete na každý tí zastávce a ty jsou po kilometru, jo. Když se rozjedete, tak brzdíte, takže jako není to úplně fajnový, co se týče nějakého zážitku z jízdy. To je co proti nám jede, nebo co to je? Ne, to je zase ta zastávka, jo, tady je hned další, jo. Prostě fakt to je rozjet, zastavit, jo. Jako strašný, takže děláte to 45 minut. Drážďanek tý pauzy moc není, nebo prostě tam si, co s čím jedete dál, to je na vás, protože to střídáte. A vlastně když dojedete tam, tak máte podle, zase podle vlaku nějaký čas. To, co je výhoda třeba i tady s tím, je to, že tam vozíte, jak jezdíte Flughafen, čau. Flughafen Pirna, tak vlastně jezdíte i ten Main Trebešňan Pirna. Což jezdíte tady s tou krátkou soupravou, to není úplně špatný, ale není to úplně dobrý zároveň. Jo. Myslím si, že může to být lepší.
Jinak teď proti nám vlastně na tom osobáku, to je právě ta S1, a to je to dlouhý, tak jela místo BR 143 nebo 146, tak ta 112. Je pěkný, že ta hra vám to prostě kombinuje všechno dohromady. Jinak tady v tu chvíli naskočilo stůj do další návěsti, ale jakmile projedeme tady ten nějaký bod kontaktní, tak nám to tam padne do volna. Což je úplně normální, takže nějakýho stůj se teď nebudeme tady děsit. To je úplně standardní věc. Potom teda jezdíte fakt s tou 143, a už je tam volno. S tou 143 jezdíte i ten osobáky mají Trebešen Pirňa. Já říkám, je to s tou krátkou soupravičkou, ale jde to jezdit. Jezdíte to tolikrát, ale prostě je ta možnost to odvozit si, no. Tak, jinak mimo jiné, v reálném světě je 2:30 ráno. Jsem vlastně, jakmile bude u 3, tak je to 8-7 hodin, kdy soustavně a neustále mluvím. No. 7 hodin. Jako poměrně dost. 7 hodin žvatlat. Ono si to zkuste, ono to není jednoduchý. Jo. Nevím, že spousta lidí si řekne to jako mluvit do kamery, nebo mluvit někam na internet. To přece není těžký. Jo, to stojím si za tím názorem taky, že způsobem v dnešní době těch lidí, kteří řeknou, hele, čau. Kteří řeknou, hele, možná, že to nebude nějaký snížení, prostě snad ne. To je taky taková teda zajímavost, jo. Jedete úplně na druhou stranu, aby vás potom vzali taky úplně zase na druhou stranu. A máme tam výstrahu, jo. Mám se, že on je to totiž výstraha, ale ta úplně ta konečná. Jinak teď tu stojí zrovna ty dva vozy. Teď je to zrovna ten osoba, který jede do toho Maitrebešinálu, ale zrovna je to ten Pirňovej, který jezdí prostě v té soupravě 143 plus dva vozy. Za teď je to úplně normální, takže malo to tady tak bejvá, že on tady vlastně v momentě, kdy my budeme odjíždět, tak on bude přijíždět. Což podle mě tady nikdo nedomyslel trošku s, jako s jízdníma dobama, nebo spíš jako s čekáním. Čili logicky by bylo, aby jsme buď plus já přijížděl, on už tady stál a udělal se rychlý přestup. A nebo naopak, a ne to, že v momentě, kdy já tady vlastně já odjíždím, tam on nějaká přibržďuje. No. Tady máme tu stůj už. Tak přibrzdíme mě chce, dobrý. A dveře dáme na pravou stranu samozřejmě. A otevřeme. Takže jsme tady o minutku dřív, jak říkám, tady to není tak nějak město nic strašného. Tak foukneme tam brzdu, dva bary, to je dobrý. Ale to prostě kraťoulinký takový. Není to žádná obr souprava. Tady staneme to v okno. Už tam máme postavený volno. Ale vlastně jsem říkal o tom YouTube, tak mluvit do mikrofonu mi každý, ale mluvit dlouho a smysluplný trošku věci, jo, to úplně ne. Takže teď máme s minusem odjezd. Takže zavíráme kanál a v týdí chvíli on přijede. Jo a je to ten dvouvůz, jak říkám, mají Trebešinál, což vidíte i na tom. Mají ne Trebešinál, tak to říkám úplně špatně. Říkám to úplně jako tata. Tak a povolíme a můžeme jezdit. Tak jedeme, jo to mám ještě přibrzení tady. Tak, čau. Jo, už je to proto, že mám Force Electra na 120%. Tady 110, myslím, mohli potom 120, ale tak. A jedno, tak jedem.
Mně se tak napadá, že se mohu ještě taky jako zasvítit lidem. Že by to taky nebyla úplně špatná věc. Tam máme těch 120 a můžeme je nosit. Takže tak to tady bývá s tím rychlíkem prostě normální. Jinak pokud vezete tady ty dva vozy s tou 143 do toho mají trbeštálu. Výhodou je to, co tam to okno. A výhodou je to. A velkou výhodou teda jo. Že když s tím takhle jedete, máte tam fakt potom jako větší pauzu. Jo, zatímco normálně, když jedete s tím jako hlavně s tím čtyřvozem, tak tam máte asi 10 minut, ani ne pořádně, fakt je tam prostě přijet, přehodit směr a jít na druhou stranu. Tady s tím tam fakt jako máte nějak aspoň třeba 20 minut, no. Je to něco lepší. Tak. Jinak mezi tím videem s ICčkem a tady tím bude vložení ještě jedno video, já to sice točím po sobě, ale z důvodu toho, aby jsme neměli dvě videa z tenici vodu z jako stejné tratě, tak to rozdělím. Takže buď se projedeme prostě to video, který bude mezi tím, který už jste vy vlastně v tuhle tu chvíli viděli, tak je video, který teprve teď budu vymýšlet, jako asi natočím, jo, takže. Já jsem měl trošku dneska chuť se projet 143, a jsem říkal, no tak natočím už tu 143. A až potom, až budu potřebovat, tak se prostě dotočí něco jiného. Ale to taky bude s nějakou německou lokomotivou, ale tak mě spíš šlo o to, aby to nebylo na stejné trati. Jo, než o to, aby to bylo něco jiného, takže. Takže jakoby tak. Chce by to bylo trošku různorodější a. A jsme tady. Já tady jako nebrzím ještě extra moc nějak jako drasticky, jo. Jak vidíte, máme půl minuty rezervu. Lepší, když už mám ten čas, tak se sem přijet pomalej, co to rozumím. Znamená si, že je to tak na 3,5 baru, ano. Window, tak jdem. Teď nás vlastně čeká nejdelší úsek do Prezdevicu a potom už je ten Grossenheit. Takže už jakoby jenom dvě stanice, zastávky, prostě se dá říci. A s tím, že teď je to docela dlouhý kus, to potom už takový dlouhý kus stane, už je to kratší. Upřímně teď docela jako přemýšlím nad tím, co natočit prostě mezi tom. Asi tam můžeme dělat nějaký i náklad, si myslím, nebo spíš nějaký třeba scénář. Upřímně ty scénáře do té hry jsou docela zajímavě vymyšlený, ale trošku by chtěli dodělat. Myslím si, že celkově tahle hra je hrozně dobře vymyšlená, ale chce to dodělat a zaměřit se na malůstky, které můžou udělat strašně moc. Důvodem je skutečně to, že by bylo si zajímavé nějaký převěsy a různý zajímavé prostě nějaký specialitky, no. Nejenom slepý prostě ježdění, no. Takže teď projedeme pěsíčko, no a potom už tam skoro budeme v cíli. Jsem teď vlastně točit vyrazit, jsem to ještě a jako bylo vtipný, že jsem tam mluvil o tom, jak jsem usnul tenkrát tu Microsoft Flight Simulatoru. Ono to tak trošku malo teď dopadá taky, ne? To mě dolehlo to únava. To je jako na té únavě nejhorší. Upřímně, máte prostě různý stavy, že jo, si to znáte. Ale ta únava je prostě taková, že jste v pohodě, a nejenom prostě a jsem mrtvej.
Jo, někdo to má jiný třeba, jo, že někdo, na někoho to jde prostě postupně, že ví, hele, teď to prostě na mě trošku dolehá, ale já to fakt mám takový, že ještě před hodinou jsem byl úplně čilej, ještě před hodinou jsem říkal, jo, hele, na to čím tak tři videa ze Simtu, ještě potom tedy simulátoru dvě třeba, jo, bude to trošku zajímavější, a teď, co chci vůbec dělat, a chci spát, jo, strašně rychle to na vás prostě dopadne. Tak, budu si musím přehrát videa na flešku, abych to na tom počítači seditoval. Taky bude zábava. Jo, ale je to prostě jako normální, jo. Prostě, nebo u mě teda. Prostě jste v pohodě a najednou jsem úplně tuhej prostě. Jo, a je to tak jak kdy, i samozřejmě podle toho, co vás teda trošku baví, nebo ne, nebaví, ale co máte třeba za starosti, jo. Ale, ono je to prostě hezký třeba přijít si ze školy a jako jít se lehnout, jo. To je strašně hezká věc. Já vždycky tvrdím, že úplně k ničemu, protože potom zase neusnete večer a teda. Ale samozřejmě, jak přijdete ze školy, tady vlastně jenom všechny ty jako starosti té školy z vás spadnou, tak jste takový jako unavený. Což je zajímavý, spadnou z vás starosti a jste unavený, ale... Znám to i já, no, že si občas rád odpoledne jako na hodinku třeba lehnu. Já tak nesmí se lehat na dlouho, jakmile si lehnete na dlouho, je to špatně. Chce si to lehnout na takovou prostředně dlouhou dobu. Chci otevřít okno. A protože... Čau! No taky snad rozsvítil v té kabině, co? A... Když si rozsvítíte a teda protože... Třeba moje baby... A, tak tady si... Dříve prostě spávala. Takže říkala, že jí stačí půl hodiny 40 minut a ona jako chillá. Jo, zatímco když mi spala Bůh ví jak dlouho, tak to tak mít nebude, tak by byla jako pořád nevyspala, bylo by to spíš horší. Takže já se taky rád prostě hajnu, nebo lehnu. Když jsem chodil ze školy, jsem si prostě fakt taky na půl hoďky na, jenom lehk, jenom prostě spíš jako jenom na tak vyloženě. No ale hned jsem byl v pohodě, daleko líp než ti, kteří... Tady jde zase něco proti, to je ten osobák. Než ti, kteří prostě přijdu domů lehnou na 4 hodiny, protože potom je to ještě většinou horší, než to bylo. Ale občas pak na vás to strašně přijde, já jsem se ještě teď hlavně zasnul v tom pokoji, jak jedeme jako ve tmě, tak abych trošku něco ven viděl, že se rozsvítím, tak vidím plnou píču, že jo. Tak jsem si řekl, že jako se rozsvítím a... No, uvidíme. Dneska už máme teda 27. 27.12. to je strašný, to letí fakt jako. Jsem si říct, že někam pořád učiním na zkoušky. Je čas, to ještě mám za týden. To strašně rychle to letí všechno. Je to skoro nepochopitelný, jak to rychle letí, ale je to tak. Čau. Já nemusím ani osvícovat, ten tam má ty lidi, to má taky dobrý. Bych taky bral docela. Se podívám, za 32 km bude 60. Do 60 je vlastně na té trase nebo do oblouku a když odbočujete směr ten Grossenheit. Tak, my tam jsme za 24 km. Jedeme celkem i na čas bych řekl. Nebo nejedeme pomalu, takhle bych to upravil. Tak to máme. A 1,5 km. To je fajn. Tak já trošku přivezím, zase máme prostě čas, takže zbytečný to nějak kalit extra. Můžu jít 60, to je tam do té odbočky, no, potom. Tak, no a jsme tady. Začíná mi odcházet jak ten hlas, tak mi začíná odcházet... Tak mi na mě začíná přicházet únava, no. Takový dvě věci, bohužel spojený. No asi větr, já mám porucha, ale mě vždy to ještě docela brzo stávám. Vlastně stávám jakoby, když si jsou tři, tak stávám asi za 4 hodiny.
Ještě jsme neskončili s tím natáčením, ono je 2.45, tak ono již přejedeme, než to všechno tady se pozapínám, povypínám teda. Tak máme půl čtvrtý, a vyšlo. On se sice večer člověk občas rozpovídá úplně kravina, protože jak nemá co dělat, tak začne mluvit o nějakém tématu, ale mu to úplně jedno. Ale zároveň to má občas taky negativní setky, že když ten to téma nemůže najít, tak si je prostě v háji. Tak. O minutu dřív, to je času, teda. Tak, zavřeme dveře, zabrzdíme to. Takhle tohle dáme do odbrzdění. Tak, to nebrzdí víc než 38. Čau. Asi no. Bylo vtipný, jsem si říkal, když jsem jednou vystavil ten kontejner v tom simulátoru, jsem si říkal. To by mě zajímalo, jestli bych je nikdy mohl vidět naživo, jestli prostě jsou to nějaký kontejnery, které jsou jako vytvářeny. Ty se používají. To druhý den neviděl na nádrží, to je ze srandy. No ta, takhle ta soupravička je jako hezká, jo, taková kratěulinka, no ale ono, jak je kratěulinka, tak je na hovno prostě, já tady ty krátké soupravy nemám rád, já mám rád pořádnou soupravu a ne. Pidi vlak, aspoň tady to vám nepřipíná hra červený dozadu. Na 112 z nějakého nepochopitelného důvodu vám je pinkají dozadu, což tady zapať pámo ne teda. A bude to konec pro dnešní cestování. Já říkám, videa stejnice budou prostě teď budou, trošku víc. Prostě už to nebude jako dříve. A celkově, vlastně já jsem původně nechtěl tačit hlavně simulátor, hlavně vlakové věci, takže se na to trošku podíváme. A uvidíme, co všechno bude, či nebude. Vlastně jsem se už nedíval možná 4 dny na to, jestli nešla do aktualizace do pražského metra simulátoru. Já s tím moc zase nejsem takovým spojením, bych jako věděl o každém kroku, ale... Včera jsem dostal po dlouhé době jako fakt pěkný komentář na Sim. Je to člověk zase více pohledů a to já mám rád. Že pálím jako takhle lidi. Protože opravdu je vždycky super to, když máte někoho, kdo vlastně třeba jako řekne, hele, já si myslím tohle. Já vždycky tvrdím, že na každém názoru se dá něco prostě vzít a něco označit za pravdu. Ať je to jakýkoliv přehnaný názor, ale na každém názoru je prostě kus pravdy, protože je ničí. Samozřejmě ne na historických událostech, většinou pouze na věci, které se dějou, nebo se můžou dít. Ale v různých příčinách a td. Ale prostě tady jako jsem byl rád, že ten komentář jsem dostal. Ty komentáře, to je není pravda, tak to je prostě takový, že nevíte, co na to odepsat, ale docela hezky je dostal i prostě jako komentář, že se s tím dá někdo práci, že jsem to docela i ocenil, myslím. Ještě bych vlastně tam chci tím nechat. To znamená, pokud prostě byste to zpoždění nabrali, tak ono tady zapojit pamuch není kde to zpoždění moc nabrat, jo. To znamená, pokud se nespozdíte, tím, že byste na začátku něco řešili strašně jako důležitýho, že jo, nějakou kravinu plnou, tak ve výsledku jako se tady nedá přejet včas, jo. Tak jsem čekal kolega na druhou stranu. A právě to je ta docela výhoda, když jedete rychlý kotebusácký, tady jsou jednotkou, přijedete a až potom, co vy přijedete, přijíždí ten od naproti. V momentě, kdy vezete tohle, co tady on už tu čeká, ale má pořád bude až asi, já nevím, Bůh ví kdy. Já jsem chtěl. Tak, já bych tady rád chtěl zastavit co nejdřív. Tak, za přechodem. Tak, zabrzdíme mu to. Kolega si to tady veme, zbytek už mu necháme nastavený, že jo.
On už to má volno sice, ale on má skutečně až bude zase ve 28 nebo něco plato, nebo něco tak. Takže se tady nemusíte bát, že bys vám jako ujel. Ba naopak je docela dost pravděpodobný, že to bude jako minulo teď. Já se spáně tady rozejdu. Ono tady tomu padne jako to volno a všechno hned, jo, takže tady jako fakt. Si nemyslete, že máte extra času, ale tady to má vůbec kdy, ve 27, což je teď. Nevidíte, on už mají zavřeno, prostě zavřený dveře. Zatím co tady kolega ten teprve dveře otevřel. Jo, ok, takže můžeme dojít úplně v klidu. Samozřejmě, když uslyšíte píp, píp, tak je docela dobrý nastoupit, jak má dveř má. Akorát. Když to sem rozkleknete, tak to je... Co to říče na 16.26, ale bude se bude ve 28, takže to ne. 27.10. Aha, ale ono to jako tak, jenom díky tomu, že jsou spožděný, tak to jsem si úplně nemyslel. A zase můžete jít vlastně zpátky a tady to je ten kotebusácký, takže... To je RE18, jo. Proto jsem si tak myslel. Jo, takže... Teď můžeme klasicky pokračovat víc zpátky, ale samozřejmě to už nebudeme. Já vám pro dnešní video děkuju a zase se uvidíme někdy příště. Mějte se a čau čau.